Víte, co je to scrapbook? Je to kreativní technika tvoření z papíru. Vrstvení papíru, razítek, samolepek a další dekorací. A dneska si vyrobíme scrapbook záložky do knížek. Je to skvělý způsob, jak využít zbytky papíru, které se vám válejí doma. Papíry, samolepící kamínky, stuha, raznice a jdeme na to. Základ jsem si připravila z kraftového papíru. Raznicí jsem vyrazila kytičky, slepila je a doprostřed přidala kamínek. Záložku jsem doplnila lehce natrženým papírem s textem, na který jsem nalepila kytičky, ze stuhy jsem vystřihla motýla, podlepila ho papírem a přidala voši pásku. Nakonec jsem nahoře udělala dírku, provlékla jsem jí provázek, na něj jsem navlékla korálky, zauzlovala a první záložka je na světě. A s takovou záložkou se vám bude hned líp číst. Ale jedna je málo, tak si pojďme vyrobit ještě další. Z růžového papíru jsem si udělala základ, doplnila jsem ho červeným, vyrazila jsem si srdíčka a pak už jsem si jenom hrála s jejich rozložením a postupně jsem přidávala samolepky. Jednu samolepku jsem nalepila na bílý papír a vystřihla ji pro výraznější efekt, andělíčka jsem dala nahoru a nakonec opět dírka, stuha, perlička, mašlička a další záložka je na světě. A mimochodem tyhle samolepky jsou teď úplně nový, takže se na ně utíkej podívat, protože jsou boží. A takových záložek si můžete vyrobit nespočet. Zkoušejte kombinovat různé materiály, papíry, samolepky, stuhy, korálky, provázky, fantazii se meze nekladou. Na poslední záložce znovu kombinuju kraftový papír s textem a samolepky. Tentokrát tyhle roztomilé kočičkové přidám tlapičky, voši pásku, nahoře opět dírka, provázek a další záložka je hotová. Já si během chvilky vyrobila hned 4 záložky a stačily mi jen věci, které jsem našla doma v šuplíku. Ale kdyby vám doma něco chybělo, tak všechno najdete u nás v Davoně.